aby zákazník si sám podle svých představ vytvořil pivo a k tomu chceme mít prostředníky a tento projekt jsme se rozhodli uskutečnit, takže dělám výzkum mezi různými pivaři, konzumenty našeho moku a zkoumám na nich různé své výrobky z drobných malých várek. Vařím pivo nebo připravuju pivo, které hodlám někdy uvést na trh nebo hodláme uvést na trh. A to pivo chceme udělat tak, aby bylo přesně podle přání zákazníka. Chtěli bychom, aby byl zákazník spokojený, ne? To je naše největší přání. Že?